Ahoj, já vás tam u dnešního videa a dneska jsem si pro vás připravila opět další díl Přečteno a mám tady dneska knížku, která se jmenuje Esence Asli. Tato kniha mě byla zaslaná od autora, což je Vojtěch Skovajsa, čímž já velice děkuju, protože mě těší, že mi chodí něco i jiného než je kosmetika a že to jsou knížky, protože já velice ráda čtu, velice ráda točím o knížkách a takže jsem měla radost a ráda jsem kývla na to, že mi tato knížka jako přijde. A tohleto je knížka, kterou jsem ještě v životě nečetla. Je to takový jiný, zároveň ale mi to připomíná knížky duchovního rázu, zároveň je to ale i cestovatelský, takže cestopis a zároveň je to i klasická jako beletrie, příběh nějaký, který se tam odehrává. Takže je to takový zvláštní mix, kdy já jsem to začala číst a já jsem totiž tohle začala číst po tom, co jsem odložila serotonin. A začala jsem to číst a úplně jsem si říkala, pane bože, další prostě nějaká takováhle jako divno kniha. Ale říkala jsem si, ne, to prostě jako dám, to si přečtu a jsem velice ráda, že jsem ji opravdu dočetla, protože nakonec se mi líbila. Vyvrbila se úplně jako tak zvláštně a rozhodně zatím jako za mě dobrý. Abych vám k ní řekla něco víc, Esence Asli. Jak už jsem říkala, on je to takový mix různých typů, kdy teda začíná knížka tím, že kouzelník dá pryč svého jakoby nalezeného psa, který se k němu přidal, psovka, já tomu říkám Asli. Asli on prodá lidem, prostě námořníkům na loď s tím, že má nějak prostě najednou takovou přetuchu, má prostě pocit, že jí má dát pryč a že už spolu nemají pokračovat dál v tom cestování a prostě jí prodá těm námořníkům na loď. A s tím Asli se samozřejmě vypořádá velice špatně, protože ta knížka je rozdělená vlastně na povídání kouzelníka a na povídání Asli, toho pejska, což je taky samozřejmě hodně zajímavý. Já jsem se trošku bála, aby to nebylo něco na stylu Así se vrací, ale díky bohu nic takového ne. A musím teda říct, že se to vyvíjelo hodně zajímavě. A kdy teda ten kouzelník se vydává na nějakou cestu, ale uvědomí si vlastně časem, že furt jenom myslí na Asli, kde je, co s ní je a že ji musí za každou cenu zase jako najít a získat zpátky. A to stejný Asli má zase zvláštní sen o ohni, o domě, který hoří a podobně a vůbec neví, jak se s tím má vypořádat. A prostě je to takový jako zvláštně celý jako propletený ten příběh. Nakonec se stane to, že vlastně ten kouzelník se vydává hledat Asli po tom, že různě pátrá po informacích, jestli někdo neviděl tady toho psa s modrým obojkem a prostě, že ji potřebuje najít. Nakonec někdo na nádraží ho zavede určitým směrem, takže on nasedne do vlaku a jede pryč. A to stejný Asli zase se připojí k jedné fotografce, se kterou tráví určitý čas. Potom potká zase jinýho psa, moudrýho psa, se kterým tráví čas a on ji učí vlastně tak jakoby meditacím, aby se uklidnila, aby jí bylo líp. Takže opravdu hodně zvláštní. A tam vlastně dojde úplnému zvratu toho celého příběhu, kdy já jsem najednou koukala na to jako blázen a dojde nakonec k tomu setkání, to vám můžu říct, ale není to úplně jako zásadní informace, protože samozřejmě čekáte, že by to tak jako mělo být. A jinak co se z toho cestování týče, tak jako by původně oni se snad setkají v Egyptě, kdy směrem z Egypta to berou do Indie, a právě do těch různých chrámů a s meditacema, mniši a podobně, kdy samozřejmě ta Indie je tam teda popsaná jako barvitě a pokud opravdu asi evidentně člověk touží po určitém dobrodružství a vyzkoušení si nějakých svých jako hranic, tak si myslím, že Indie by byla asi ideálním místem. No a tam vlastně jakoby ta cesta vede, kde je krásně jako popsaná různý ty místa, různý styly toho těch meditací a těch učení a tak. No a vlastně nakonec se dozvídáme i to jméno toho kouzelníka, Nakonec se dozvídáme i to, jak to s Asli je, a samotný závěr je vlastně takovej úplně... No to vám říkat nebudu, takže opravdu a za mě, já jsem to dočetla a byla jsem z toho taková wow, nedokázala jsem jako pořádně k tomu nic říct. Já jsem dávala i Instastories vlastně na Instagram ohledně toho, že jsem to zrovna dočetla a jaký to je. A musím říct, že opravdu je to zvláštní, ale velice hezký. A nemá to moc stránek, ani vlastně nějakých 130, 140 maximálně. A čte se to jako velice dobře, ale dobře, když se na to plně soustředíte. Pokud vás něco rozptyluje nebo máte myšlenky úplně jako někde jinde, tak podle mě nebudete schopni tohleto vůbec přečíst. Na tohleto fakt musíte být tak trošku taky v zenovém módu, protože jinak si myslím, že nejste schopni vůbec pobrat, co se tam jako děje, jak se to děje a jakým způsobem se to událo. Takže rozhodně doporučuji, pokud byste měli zájem tady o tu knížku, mrknout se na ní, tak ale musíte se na ní i trošku připravit. Tady záde je to fakt jako krásně napsaný a podle mě to vystihuje opět ten příběh, kdy duchovní cesta s příchutí špíny, chudoby a halt odpadku, ale také zvůní a zápachem orientu. Z Egypta do Indie, uvnitř mladého muže a uvnitř jeho psice Asli. Příběh její setkání a minutí. Každý, kdo někdy zkusil svobodu onoho být na cestě, bude zasažen minimalistickým vypravěckým stylem autora tohoto nevšedního debutu. A kniha, za kterou čtenáře osobně ručím. A tak, takže myslím si, že ta zadní strana naprosto jako vystihuje celou tu podstatu té knížky. A za mě opravdu knížka takovýhle ražení a takového typu, kterou jsem četla poprvé a jsem teda velice ráda, že se mi do ruky dostala. Takže ještě jednou děkuji Vojtovi za zaslání knížky a určitě mi když tak dejte vědět do komentářů, jestli vás to zaujalo, jestli jste o ní třeba slyšeli, protože si myslím, že jsou určitý knížky, které mají zbytečně hodně velký hype a pak jsou knížky, které nemají až takový jako povědomí pro čtenáře a myslím si, že to je velká škoda, protože zrovna podle mě tohle je jako případ této knížky, což je teda Esence Asli. Já doufám, že se vám zase tady ta knížka líbila, nebo jestli vás aspoň zaujala, budu moc ráda a určitě mi to dejte vidět do komentářů. A čtení zdar a zase brzo u nějaký další knížky. Ahoj!